té mašinerie v podstatě navazuje hlavně na historii firem Tomáše Bati. V 90. letech vznikla skupina, která navázala na spolupráci v tomto regionu, kde bylo několik šachet, které potřebovaly techniku. Tato technologie se zaměřuje v první řadě na vytěžení nerostu. Tenhle systém se v angličtině nazývá metoda long wall. Základním argumentem při volbě produktu Dassault Systems byla velká intuitivita ovládání. SolidWorks nabízí velké množství nástrojů, které usnadňují práci s velkými sestavami. Jsou to různé speedpacky, umožňuje otevírání částí sestav. Tento kombajn se skládá zhruba z 20 000 dílů. Tento kombajn jsme vyvíjeli po dobu 4 měsíců bez schvalovacího procesu. Ta rychlost v dnešní době je taková, že zákazník chce v podstatě výsledek okamžitý a jde o dům dál, když firma řekne, že není schopna zareagovat. Tím, že v našich sestavách se prolíná velké množství různých částí, jak mechanických, hydraulických, tak elektro, které neřeší pouze jednotlivec, ale vznikají v rámci týmové spolupráce, bylo v našem případě nutné řešit také správu dat. Jelikož jsme se potýkali s problémem, že jednotliví uživatelé si přepisovali svá data a nebylo možné dohledat vždycky tu správnou aktuální verzi. Proto jsme se rozhodli pro nasazení produktů Enterprise PDM od společnosti SolidVision. Prioritní bylo zavedení PDMka do technické přípravy výroby, ale postupně jsme přicházeli na to, že s těmi problémy, které máme, že se potýkají také pracovníci ostatních oddělení, a z toho důvodu jsme zakoupili rovnou 50 licencí. Toho PDMka v podstatě výhoda právě v tom, že se zrychlí orientace, zrychlí se v podstatě přístup k datům. Díky Enterprise PDM se nám podařilo propojit všechna oddělení v rámci společnosti, jako například nákupu, obchodního útvaru, útvaru správy zakázek, distribuce dokumentace až do plánování výroby. A podařilo se nám tím odstranit mnohé přežité postupy v rámci oběžníků a urychlit tím tok informací napříč společnosti. Zde je ukázka administračního prostředí Enterprise PDM. V tuto chvíli máme nastaveno několik workflow. Je to například změnové řízení. Probíhá to tak, že uživatel zadá do návrhu změnové řízení, předá ji na schválení. Všem dotčeným uživatelům dorazí e-mailem oznámení. Jakmile zpracuje, postupuje to dalšího kola ke zpracování. Zase všichni účastnění dostanou informaci e-mailem a pokud se všichni vyjádří kladně, tak to přejde do stavu schváleno a do distribuce dokumentace většinou dorazí potom zpráva a distribuují se výkresy do výroby. V podstatě umíme dneska díky počítačové podpoře činnost ještě zefektivnit, urychlit a můžu říct dneska, že je to jeden z podpůrných prvků, který nám umožnil konkurenceschopnost.